Takže zdare tady Rumbec a já se vám řídili Assassina. Byl tam na przvuk, páčil mi to pokazení. God of War pokazili. A to jenom proto, že jsem blbě nastavil můj natáčecí program a Vermedii. Takže jo, zdare tady Rumbec a já. Dneska máme tehdy Assassin's Flag. Máme tu, pokud se nemělý díl a už konci. Tak jdeme na hlavní dělovou linku. A jest, tady máme dělovou linku. Tak. My se sem. Můžeme tam fast travel? Už nevím, jak se dělá fast travel. Možná sem. Aha, ale sem nepůjde, že? Ne. OK, protože tam je asi hlavní úkol, tak my se dostaneme aspoň co nejblíž a vyplujeme s radostí a veselí s radostí a budeme se veselit za to, že tam můžeme jít. Tak možná mě jde aj, protože jsi zjistil, jak vlastně počkat, já chci zjistit, co je to za loď. Jež. Ty půjde. Asi nejsem jediný, kdo po tobě jde. Já se jako omlouvám, že budu reagovat na to, protože já to slyším v opožděně, tu hru. A ne zrovna málo v opožděně. Myslím si, že to natáčí dokonce o 9 sekund míň. Tak, vylodíme se tady na tu kuli metal, protože nikdy nevíte, kdy se hodí. A já jsem na jiný obrovat, že se omlouvám za překliky. Ale taká Primal, který bude někdy na tomhle kanále, věřím tomu. Věřím tomu a... Chybí na... Tak pojď. Ty půjdeš. Vytáhnem. Ak, nice. Akorát jsme si mohli čepnout nože. Nožíky máme, ale meče ne. Jo. Dáme si tohle. To se bude hodit. Jelikož nehráme v online, tak je nám zbytečný si ho přidat do naší fotky. Si myslím. Tak jo, od... a vyplujeme ty máš živý šoty a to já úplně. Tak. A už zase jsme. Nemůžeme dát rychlejší ten. Jako opravdu, když nemáte výkonný počítač, tak je to hrozný poslouchat u toho, tu. Protože já to slyším jině ten zvuk. To je hrozný. Ve finále by to mělo být bez lagu, či pojď, ty vidíme. Ty máš metal 50. Fajtit. I když jako... Myslím kanónek a i dokonce na max. Yes. Jenom. A k jednu. Reálně jsem ti zachránil zadek a ty prostě jdeš po mně, jo? Ty si to.
Lut. Pokud se aj nemír zničí té loď, aniž mysleli vlastně tu posádku, tak je dostali tam vlastně u sebe. No. Už budeme blízko toho úkolu. Tak jsem zvědavý, co nás čeká za hlavní úkol, už si to moc nepamatuju. A fakt mě to zajímá. Vím, že brzy už je konec se, vím, že to říkám poslední, ale ono jsem zapomněl, že tam vůbec je. Yes. Takže startuje misi. Jo, mrknu, kolik máme na... Tady je plno mrtvá. Tak, víme, že půjdeme po Robertovi asi, no. Možná ho někteří znáte jako mudrc, který má jedno oko takový, druhý zase jiný. Tak máme locator. Yes, to bude jeho. Ježíšmarja. Tak, jdeme. To, co mu vlastně sehnal já, a on je prostě hajdlík. Tamhle je další pirátská loď. Co na mě přijde zývání? Tak, já peně. Pirátům. Jednou to přijít muselo. Tak, poté. Potřebuji meče. Tak. Jediný, co tebe zastaví, vagabunde. Tohle, ne. Ha, yes. Captain, here's one still kicking. Who did this? It were a large vessel. Oh. The Royal Fortune. Roberts. Offered no quarter. Uf, to byl rachot. Aha. Aha, dobrý. Zatím se nám dá nějakým způsobem samě. Prý, ty si lehni, ty taky. Těžšího máme za sebou. Tak, můžeme pokračovat dál. Jako tady, ne, jestli se tam nemělo si. To je ten pirátský ostrov, kde už... OK, dobrý vědět. Proč jsem si... Aha. Skuťavku. Nice, tohle by měl. A my jdeme do zelené zóny. To mě dneska. Tak. Půjde tam. Ten bude tamhle schop. Tak, víc. Jestli ten bude úplně
schovaný jak. Jak mar. Yes. Aha. Dobrý, dobrý, máme tu vlastní nočku. Aj, prostě tam skoč. Ale no... To je... Ty vole, jak to má dát? Tam si myslím, že může jít dolů, no ne, pohodě, či ne, tam ne, no ne. Ale neskač po mně furt. Kdo ti to jako... Tak, musíme se nachystat. Aby jsme mohli... Tady. A teď to vychází, jo. Máme na ní zaút. Já neumím moc anglicky. Tak, musíme... Pač, mi to nevycká, jako on. Ale tak jeď. Dobrý, dobrý. Tak pojď. Já nemám ty... Jako zajímavé je, že my jsme vlastně loď, která velká, tak velkou, ale zase, že jo. Nemá, není to taková přepichová, no, ale koukněte, už má přechod půlku. Nesmíme, no právě, nesmíme se dostat přímo za něj. No hurá, on se dostane do problému. Tak pojď, ty jdeš dolů ke dnu. Yes. Jdeme na lodí. Teď záleží, jestli ho trefím. Tak pojď. Jo, na lodičku. Dalo mě je Roberts. Tak a je po něm. Yes.
takže já doufám, co vám to líbilo. Mudrce a teď jdeme zničit jeho tělo. Takže pokud vám líbilo, budu rád za každý like, odběr či sdílení hodně. A u dalšího videa, čau. There's a device with him that needs taking. I'll have to board her myself. Man the guns! There's more fodder for you coming! By Jove, how can I not be impressed by the attention you've paid me? May the best of we two sing praises of the second! And what of you, Edward? Have you found peace you seek? I'm not aiming so high as that. For what's peace but a confusion between two wars? Oh, you're a stoic then. But perhaps I was wrong about you. She might have had some use for you after all. She? Of whom do you speak? Oh, she who lies in wait. Entombed. I had hoped to find her, to see her again, to open the door of the temple and hear her speak my name once more. Talk sense, man. Oh, I was born too soon, like so many others before. Where's the device, Robert? Destroy this body, Edward. The Templars. If they take me...